Tak tady v Jundrově na základní škole Jasanova připravují přes prázdniny novou jídelnu a školní kuchyni. Pojďme se tam podívat. Pane řediteli, dobrý den. Vidím, že i v vaší škole finišuje příprava na nový školní rok. Můžete mi prozradit, kde se právě nacházíme a co se tady děje? Dobrý den, pane radní. Nacházíme se v rekonstruované části školní jídelny a školní kuchyně, kde provádí rekonstrukce stávajících prostorů a vlastně nové instalace elektrorozvodů, plynu a všech záležitostí. Na co se mohou žáci a učitelé těšit? Hlavně žáci se můžou těšit na nové prostory, které budou opravdu designově velmi zajímavé. Vzniká tady nový prostor, který bude nabízet jiné využití, nejenom jako školní jídelna, ale jako třeba potkávací místnost, kde se může prostě konat různé přednášky, besedy. Mohl bych tady jako angličtinář i učit? V této místnosti zcela určitě, zrovna v té části, o které zkusíme, tak se chystá, že by to mohla být i částečně učebna třeba zrovna pro jazyky. Já myslím, že se tady žáci i učitelé mají na co těšit a moc krát vám děkuji za vaši práci i městské části, že se k tomu také postavila čelem a dofinancovala to z části. Děkuji moc a já zase naopak děkuji vám za to, že tady tyhle akce podporujete. Děkuji. To je samozřejmě. Děkuji.